Ahojky, tady je vaše fialová kytka a dneska máme 17 dní do Vánoc a proto se podíváme na záhadný vánoční strom u silnice I17. Já vím, že tady toto video je takový trošku kratší, ale já jsem tady na tento stromeček narazila úplnou náhodou a zrovna se mě to hodilo, že se mě to hodilo k té 17 a taky se mě to hodilo, protože je to vánoční téma. Vím, že to není vyloženě něco strašidelného nebo nějaký krimi příběh a samozřejmě to má naprosto logické vysvětlení, ale myslím si, že je to taková pěkná předvánoční zajímavost a proto jsem se to rozhodla taky zařadit mezi moje vánoční videa. Takže se na ten vánoční stromeček pojďme teďka podívat. Asi 6 metrů vysoký jednosemenný jalovec, který bývá každoročně na Vánoce ozdoben, to již více než 30 let, se nachází asi 89 km severně od centra Phoenixu v Arizoně, mezi Sunset Point a Cordes Junction. Na rozdíl od tradičního vánočního stromku má ve skutečnosti tvar spíš keře, je téměř stejně široký jako vysoký. No, to budu já po Vánocích taky. Mezi ozdoby patří vánoční ozdoby, pozlátka, věnec, plíšová zvířátka, mašle, vlaječky a na vršku mívá tradičně stříbrnou hvězdu. Strom se nachází v místě, kde terén vyžadoval široké oddělení mezi severní a jižní cestou I17. Zde jsou od sebe 30 metrů. Zkrátka a dobře máte, já teďka nevím, jestli je to přímo dálnice, máte prostě jeden směr a máte druhý směr a mezi tím máte nějaký prostor, tak tady to tak nějak vyšlo, že jsou ty silnice, nebo jsou ty jednotlivé části té silnice od sebe 30 metrů. Tady ten medián, takže ten prostor mezi těmi silnicemi, je pod jurisdikcí Arizonského ministerstva dopravy, které prohlásilo, že po léta nikdo nebyl schopen zjistit, kdo strom zdobí. Strom je obklopen 4 zásobníky vody a plastovými odkapávacími hadičkami, které doplňují řídké přírodní srážky v oblasti. Předpokládá se, že tady ten zavlažovací systém instalovali neznámí dekoratéři stromu. V roce 2013 mluvčí Arizonského ministerstva dopravy Dawn Gnitzel řekl, že mu někteří lidé řekli, že vědí, kdo strom zdobí, ale neřekli mu už, kdo to je. Jinak ty ozdoby na stromě se objevují před dnem díkůvzdání a odstraněny bývají po novém roce. V roce 2011 bývalý okresní inženýr Arizonského ministerstva dopravy, který odešel v roce 2005 do penze, řekl, že ví, kdo zdobí strom, ale respektuje požadavek těchto lidí zůstat v anonymitě. Jinak ale kvůli bezpečnosti Arizonské ministerstvo dopravy a taky Arizonské ministerstvo veřejné bezpečnosti formálně jako neschvalují to, aby do toho mediánu někdo chodil, byť třeba zdobit ten strom. Což jako je logický, protože pokud je to, já teďka fakt nevím, jestli je to dálnice nebo jenom vysokorychlostní silnice, ale v obou případech je dost nebezpečný tam zastavovat, jednak na té silnici. A to ještě, pokud byste chtěli jít do prostoru mezi těmi dvěmi silnicemi, takže jako odstavný pruh bývá většinou napravo, že jo. I v tom odstavném pruhu stát bezdůvodně třeba na dálnici je prostě nebezpečný. A teď si představte, že by někdo stál jakože na krajnici toho levýho pruhu, kde většinou ten odstavný pruh jako není vůbec, tak to je ještě horší. A stejně tak je dost nebezpečný dálnici nebo nějakou takovou silnici, kde prostě ty auta jezdí rychle přebíhat, jo. Takže to zase celkem chápu, že se jim z hlediska bezpečnosti úplně nelíbí to, že do toho mediánu někdo chodí, protože nějaký riziko, že se tam může stát nějaká nehoda tam jako je a je větší, než když budete přecházet přes nějakou okresku. Jinak na stromeček bývají také umisťovány vlastenecké ozdoby ke 4. červenci. Medián je často místem požárů křovin zapálených projíždějícími vozidly, ale strom mnoho z těch požárů přežil. Požár v srpnu 2011 byl velmi blízko a dokonce roztavil plastový zavlažovací systém stromu, ale strom nebyl vážně poškozen, i když oheň spálil okolní vegetaci a dokonce i některé spodní větve stromu. Některé zprávy říkají, že oheň vyhořel sám, tak jakože sám zanikl, zatímco jiné říkají, že stromu pomohli zaměstnanci ministerstva dopravy, místní občané a snad nějaký jeden nebo dva hasiči. V srpnu 2019 strom opět zachránili hasiči před skázou.
Jinak existuje ještě píseň z roku 1966, která se jmenuje Scrubby a ta by právě měla být jakože o tom stromu. Já osobně si myslím, že tady toto může mít takový to svoje zvláštní kouzlo, kdy jeden den jedete a teďka tam je ten strom, že jo, tak dobrý, a jedete druhý den a je, on je už nazdobený. A ještě si myslím, že to má to kouzlo větší v případě, že vlastně nevíte, kdo to tam zdobí. Jako asi každému je jasný, že se to tam neobjevuje nějak samo, nebo že to tam nedává třeba, já nevím, Santa Claus, ale že to tam dávají lidi. Ale stejně to na vás působí tak jako kouzelněji, když nevíte, kdo to tam dává, prostě se to tam najednou objeví a říkáte si, je, už je zase nazdobený strom. Na druhou stranu samozřejmě chápu i ten negativní postoj těch ministerstev kvůli té bezpečnosti, což už jsem teda říkala. Přece jenom jako je tam vyšší riziko nějaký nehody a bylo by blbý, kdyby se tam někomu něco stalo samozřejmě. To už by teda k tomuto videu bylo všechno. Vím, že je teda trošku takový kratší, ale doufám, že to nebude vadit a že to vyváží ty ostatní videa, protože mi tohle to přišla jako taková pěkná vánoční zajímavost. A jinak samozřejmě, pokud se vám video líbilo, tak mi můžete dát like, můžete mi tu zanechat nějaký komentář, třeba co si o tom myslíte, nebo mi třeba napište to, jestli se ve vašem okolí neděje něco podobného. Jestli třeba někde taky se neobjevuje nějaký záhadný vánoční strom a tak dále, protože lidi občas mají nápady, že někde něco ozdobí nějak jako nenápadně, aby to právě mělo takovýto vánoční kouzlo, že je, najednou se nám tady objevil vánoční stromeček. Takže jestli se něco takového ve vašem okolí děje, tak jsem na to zvědavá, určitě mi to napište. Samozřejmě vás ráda uvidím taky na svém Instagramu, kde jsem jako fialová kytka s potržítkem uprostřed. A taky pokud mě ještě neodebíráte, ale sledujete mě, tak si dejte odběr. A to už by bylo opravdu všechno, takže se mějte hezky, užívejte si předvánoční atmosféru a já se budu těšit zase příště u dalšího videa.